Původních challenge se dřív na YouTube točily desítky. Byla tady ale jedna challenge, která bez pochyby patřila k těm nejhorším a nejtěžším. Spolu s Morrym se dneska pokusíme vypít 100 panáků piva za 100 minut. Tak hodně štěstí. Hodně štěstí. Honzo, jak si užíváš poslední minuty mezi živými? Kámo, mám strach. Jsem si skoro jistý, že se bude zvracet. Spod jsme našli, piváky máme ready. Hele, tohle by... Hele kámo, takže koukám, že je tady tuning sraz. Přijeli tady dvě nejezčí auta z okolí. Škoda. Bentley. Škoda. Bentley. Škoda. Bentley. Škoda. Bentley. Škoda. Simply clever. Vidíš to okno? Nikdo v tom autě nesedí. Ty vole. Jak? Otevři okýnka na dálku. To nejde. Kolik oktávek můžu mít za cenu jednoho tvýho merglu? 8. Tam už kolik stálo? 60. Já tak 15. Tohle jsem nainstaloval minulý týden, čum. Ono to občas zlobí trošku. Kde je ta taška s těma kostýmama? Kámo, ne. Já se ještě musím stavět domů pro nějaký věci, takže, Mori, předávám ti slovo. Od teďka vedeš tady to video ty. A co to je za video tady to? 100 panáků za 100 minut. Právě naopak něco říct, jo tak to jo. To je přirozená půda. Ne, že vám tady spadne na hlavu. Já vás prosím o 5 minut. Pozor! Dělám se řidič. Bol jsem. To bylo na skle. Jo. Tady. To je kraxna, ty vole. Oni to asi hodně slyší, co? Na tom videu, co on říká. Hele, nech to bejt, ať si říká, co chce. Už musíš jet, jeď už. Ty písničky, co hráli, ty písničky, protože si je pouštěla tvoje máma. Tvoje máma. Kámo, jak jako bych chtěl udělat to, že zagumuje pneumatiky, ale prostě nešlo. My jsme vojáci, co jdou bojovat. Do hospůdky vedou 3 schůdkami, je tam velký kopec, vole. A co když si vykloubím nohu? Kámo, jdi už. Jo, jdou hoši, jdou. Haj, cesty zpět mě. Já už vidím, jak tohle to půjdu dolů, vy idioti, já vás zabiju. Tady jako mám pokládat svůj baťoch. A nebudu, je. Mezitím, co kluci stavili celý kemp, Ogi se snažil vyjít. To by bylo Mori. Mori na něj koukal, jaký je to idiot. On si stále myslí, že se s ním bavíme. Dobrý den. Dobrý den. Koho? To zajímá, debile. Jsem ještě na pilárně trošku. Mám takový braníček, nic si nemá na starý dobrý český braníček. Březňák, to je asi Březňák. Naliváme první panák, vedle 4. panák, teď už naliváme 7. panák, zatím máme nalitý 4, ale máme už rozlitých 8, teče to na zem všude, jak ty vole, ženská po porodu, pro boha Kriste. Mori, konečně je to nachystaný, před náma leží první 100 panáků, ta druhá přijde. Další 100 se doleje v průběhu challenge s tím, že každá řada panáků představuje jinou značku piva, kterou po vypití následně hodnotíme. Na hodnocení jsme vytvořili tenhle list, já vím, je to katastrofa. Po každých 10 panácích nás čekají úkoly, které si pro nás kluci připravili. V případě, že se někdo pozvrací, challenge běží dál a Poblion bude muset navíc dohnat všechny panáky, který nestihl v čase vypít. A tady ty chvíle se to celý startuje. Kámo, je to tak. Našich 100 minut. Kámo, celý den o tom mluvíme, celý den. Nikdy se nevydržel 100 minut. 3, 2, 1. Hnusný pivo jak čurák. Je to hnusný, jo. Já nejsem vůbec hodně oblečený na tuhle challenge, počkej. A jo. Už? Panáka. Cože? Panáka. Piju. Ty vole, ty jsi oblečený. Kámo, to fakt takhle rychle utíká ten čas. Máme tady taky připravený tady ten provizorní tier list, takže všechny piva, které dneska ochutnáme, je to myslím 9 druhů, tak je budeme spolu s Morem tier listovat. 9 druhů? Kámo, mě to hrozně trvá, proč jsem tak zpomalený? Jsi tlustej. Stejná paruka, jakou jsme měli, když jsme točili autoškolu, když jsem dělal autobusáka, skvělý video, rozhodně se na ně podívejte. Před nima se nastupuje, vystupuje, hej! Musím říct, že zatím je ta challenge v pohodě. Hele, já si myslím, že braníček pecka. Já bych ho dal do S-týru. Kdo neťuká, ten neťuká. No, jo. Big Furry, ty si tam ukradl to kolo, ne? Ne, blbě. A proč mi to dáváš, když mám tady? Jo. Bude první úkol, kámo. To neťuká. Co to? Já nepřečtu to. 10 výskoků na levé noze. Tak to je v pohodě. What the hell? Oh my god! Jdeme na gambáč, jo? A to už je 12. Gábinka. Všechny ty piváky už jsou zvětralý, kámo, protože nám to trvalo hodinu na chystat. Udělej 20 kliků, ty vole, to jsem rád, že to přišlo ještě teďka, jo? Můj legální tým mi řekl, že mám zbytek kliků dodělat mimo koleje. Vzpomínky na klikovací challenge, to byla hrozná píčovina. Asi mám pít, kluci, co? Je to v pohodě, kolik toho máme? 12 panáků. Kam dáme gambáč? Nope. Já bych to dal do glízveš, tak si dám. Já se asi poboleju. Kolik si nejvíc vypil piv za jeden večer? 6, 7. Já bych byl radši, kdyby to tady bylo v půl litru. No ale právě, že v tom netkví ta challenge, vole. Kukuřici bychom si dal. Kámo, já bych si dal hráškovou polívku, hrachovku. Nebo hrachovku, kámo. S krutonkama. Lipo, hráškovou polívku, jo? Petkole, jestli neobjednáš jídlo, tak končíš tady. Já tě vyrazím. Kámo, ten Gambrinus fakt není dobrý. Hele, dopíjejte. Hele, ty moje teda vypadají mnohem líp než ty tvoje. Ty jsi pěkná mrt. I když tam prostě trošku zůstane. No tak to se... Hele, ale tak to začne... tak tady... Tak to je... No tak to se posrál. A ono nic, dostal trestňáka, kámo. Víš, co je nejlepší? Že se třeba za 3 vteřiny ozve botman a řekne panák. No, panák. Ale kluci, jako já jenom říkám, že já budu blejt do 50 panáků. Kam, já doufám, že to za chvilku přijde na to, že mi to začne chutnat. Nutno říct, samozřejmě jsme na dnešní natáčení přišli vybavený, máme tady 2 kýble. Boťa sedí na malém kýblíku, ten je pro mě. A Lipo sedí na velkým kýbli a ten je pro tebe, protože seš velký chlapák. Aha. On jde to nekouká na čas. Panák, jo, on nekoukal. Jsem to věděl, jak vykřik, vole, čus. Ukáž. Vyhláskuj 4. Co to znamená? Ty jsi vybral ale fakt šílenost, ale to je škoda, že to je už teď. Prohláskovat je, že po písmenkách musí říct to slovo. Čo to i ři, jako ČT prima. What a segma. Nejneobhospodařovávatelnější. N-E-A-O-B. 1 hour later. O-V-A-V-A. 20 minutes later. Joši, my? Já ti to uznám. Díky, díky. To je hrozně těžký. No Morry teďka tahá úkol ještě za tu 20. Come on, funnel! Já se pobliju. Já se poseru. Kámo, proč mi povluzal nohu? Ale já se tam nedám. Ty jsi retardovaný. Kámo, 10 jumping jacks. Morry, já ti ukážu, co je to jumping jack. Hele, jumping jacky jsou tohle. Skákej, skákej. Já jdu blejt. No, to je brzo, kámo. Jo, fakt jako... Ale pak pokračujem. Já vím. Ale jenom bych chtěl říct, i když se poblem, tak challenge pokračuje. Poblití jenom taktická výhoda. Chtěl bych vám strašně moc poděkovat za překonanou hranici 230 000 odběratelů. Já jsem měl panáka a mezi tím, co já piju tohle panáka, si vy všichni do jednoho zkontrolujte, že máte přihlášený odběru tohle kanálu. 250 000, aby byla krásná hranice. Tak si zkontrolujte, že máte subscribe u tohle kanálu a na zdraví. Na zdraví. Já doufám, že se za chvilku povolil a budu dobrý. Kdyby jsi viděl teďka, ty vypadáš jako úplný kreten, jako ty vypadáš jako úplný kreten. Já si myslím, že když to piva sedíš, vypadáš jako úplný kreten i bez toho kámo, a komu to říkáš? Hele, a víš co? Vyzývám Morryho do Clash of the Stars. A já tu výzvu nepřijímám. Tak tím jsme skončili. Pojď. Vyzývám Petkole do Clash of the Stars. Tak jo. Tak jo. Budeme si říkat od 1 do 10, jak moc se nám nablití, jo? 8. 3. Fakt? Už debil. Kamo, já ti říkám, že až to řekne třeba po 50, tak mu půjdu... Kamo, on nám zničil blicíky, bo! Kozela je fakt dobrý pivo. Je lahvový. Drž hůř hubu. A to běží bývole. Fakt? A jo. Aha. Kámo, tohle je nejlepší týhle, který jsem kdy v životě viděl. A nebo jsem vypil moc panáků a teď to nevycházelo. Dostal jsem kozla. Vychází to dobře na tebe. Jsem poctivý, víš? Kolik? Jako nablití mi je? 4. 7. 8. 9. Fakt? 3. Stůj 10 minut. Skákej na levý noci, skákej na pravý noci, dělej kotr. Kámo, pak blej do... Představ se v němčině. Hallo, ich heiße Hans, ich bin 21 Jahre alt und das ist mein Freund Honza, Hans, also Hans. Hallo. Hallo. Wir sind Best Friends. Eine kleine beste Freundin. Das ist meine Schnapptichel. Pes zase pozadu, ty pík. A budu pokutovat. Pestáka si dej. No, rychle, Braník, no jo, no jo. Tak hoši, tak to nepůjde do 50. Já už si tady nechci ze sebe dělat debila. A proto z této challenge odstupuji. Zpátky! Ty! MBL crew, vole, jak se mě stará, jeden mi počítá a druhý si tam píše s holkama. No podej! Za 5 000 předplatitelů na Hero odvyprávím příběh, jak jsme s Morym byli. Ne, to ani to... Počkej, co pijem teďka? Březňák. Březňáka bych dal, kámo, do pecka. Já si myslím, že tady ten týlist je valivní, kámo, to je. Kámo, jak je to možný? Vole, já... Zase tady vidím nějaký podvodníčky. Tak tohle je další trestně. Ne, ale to je fakt, ne, to je fakt od té doby, co se tam byl. Zmáčkni to ode mě. Ne, jo. To mě. Dobře, fajn. Ne, kámo, fakt to je od té doby, co jsem do toho. Zmáčkni to u mě. Dělej. Kam, 3 kapky a málem si rozmrdal stůl. Hele, jednoho loka. Ne, ani piču. Ne, kámo, fakt ne. My jsme se opili za bílýho dne. 9. A Boťo, řekni mu, až si bude moc sednout, protože ten debil furt stojí, že jo? No nic, já vždycky Petkolovi řeknu, ať vyběhne schody a pak si pustím ten záznam, který Petkol natočil a zní to nějak takhle. No to nevadí, to beru jako panák. V tuhle chvíli už si Morry sám určuje pravidlo. Napište mi lidi do komentářů, kolik piv jste vy nejvíc vypili na jeden zátah a jak vám po nich bylo. Morry pije 3. pivo, zhruba teďka tak nějak to vychází a jsi úplně v prdeli. Aha. Já jsem musel dát trestňák, já se přiznám. Já se přiznám, já to nějak nestíhám. Viděli jste ho? Vedle. Mám poctivej. No tak teď mám 7. Já vidím číslovku. Krušovice, ty můžou být dobrý. Já už to nevidím rozdíl, kámo, to všechno chutná úplně stejně na hovno. No už to jenom sere. Kámo, podívej se, co zase udělal. Kámo, ale to fakt, ale vy furt mačkáte to a už to neteče, viď? A je to píči. Já si myslím, že jsi píči, ty. Ukaž to do kamery, ukaž to do kamery, ukaž to do kamery. Hypopoto monstro seskuj pedaliofobie. H-I-P-O. Trkávej vlasy kam nemá. Ale já, kámo, tady dělám hypopomonstrozí. Tyhle čele, kámo, brdám ti vol na hypotopo. Já, kámo, to nebudu říkat. Trestňák. Ne, to není trestňák, já se ještě hláskuji. Musím hádět, ne? Musím, protože jsem dělal těžký úkol. Jo, a tady máš trestňák, takže toho si dáš ne, taky. Ani piču. Ale trestňák za nestíhání, je 2 panáky pozadu. Ale trestňák, já jsem nedělal úkol. Já jdu blade. Já jdu blade. Počkej si ještě na můj úkol. 3 dřepy. 1, 2 a 3. Hej vole, pojď. Panák. Panák. Můj cíl v dnešním videu je poblít se díl až Morry. Ne poblít se, já vím, že budu blít, ale... Já, kámo, fakt já půjdu, aby jsem byl dobrý, protože mě je fakt blbě. Jakože, kámo, fakt 8-9, jakože fakt hodně. Já jsem na 6. Morry, kam dáme krušky? Krušovice, kámo, dávám do prostředka, protože si myslím, že to prostřední, kámo, pivní ty. Ahoj, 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 čau. Nic tady, tam ty Krušovice. Dobře, jak je na píču. Krušovice jsou střední, tak nějak pivo, jak by se mi tak nějak chutnalo. Ale takhle vypadáš běžně na streamech? Ne. Já bych klidně teďka mohl jít moderovat nové zprávy do národní televize a nikdo by nic nepoznal. A je normálně sadnout si za volant opita? Je. Na východě je. Jaj, bože můj! Pojďme si zaspívat. Ale tak jako co třeba? Když mám nad hlavou píseň tou hlavou, křídla jako pták, nevěříš mi, je to tak. Budem tam jen sami dva. On toužil, kroužil, bylo to tak. Panák. Máme zase o 50 panáků, což znamená, že se nacházíme v půlce. Yes! Kola tam jsou? Ale píte jo, tak nějak si... Kde mám mikrofon, kámo? Burvar. Takže to je dložen taky v tom případě, ne? Já jdu blade. Jo, jdeš blade? Já si strašně prostě do krku, až mě je dobře, mě je fakt dole. Kámo, nebuď sračka. Ty vole, my dlužíme úkoly oba, ale pojď, já jdu... Kámo, tak dejte prosím stopku chvilku. To nejde. Já dám... mi vybil padáka. Tak, že jsi to ty? Tak mi on tam... Kámo, prosím, boď. Dlužíme úkol. Kámo, fakt mi pop... Asi vylosuji úkol, jo? Sice jsem Morryho přistihl až teďka při postprodukci, ale tohle je bohužel teprve začátek. Nakresli oblíbený film. Já jdu kreslit Spidermana. Kámo, tohle jestli on dá bez blití. Kámo, tak ti smeknu klobouk. Aha. Co ten úkol, co jsi měl? Nevím, ještě jsem si ho nevylovil, dej mi klobouk, modrý klobouk. Měl jsi to, co vylovil, ne? Jo, Peru kreslí Spidermana. Začizuj básničku. Jakou básničku? Tak piju pana. Jo a jo, díky kámo, díky. Kámo, lídejte, oni začínají být nějak se divoký. Skákal pes přes oves, přes zelenou louku, šel za ním myslivec a měl péro na klobouku. A bařena se ho ptá, Františku do píči, co děláš s tím kloboukem a s tím pérem? On už prostě měl random hovna, že jo? Můj oblíbený superhrdina je Spiderman. On je fakt v prdeli, co? Měl bych být kámo, já ho jdu podpořit. Řekni, kde mají lidi dát odběr. Necenzurované závěry pouze na Hero. Kámo, jdi do hajzlu! Fakt jdi do hajzlu! Kámo, fakt tě nenávidím! Paňák! Asi dvě štětky píš, taky nebyl! Já se jdu dát. Překřížíme proudy, pojď. Tady se doblil. Fakt jdeš vlej? Ne, já se jdu jenom vychcát, brácho. Kámo, ne! Kámo, ne! Kámo, ne! Kámo, ne! Kámo, ne! Kámo, ne! Kámo, a můžu ho hodit osobně. Jo, ty píčo, tak to je háru. Kámo, to se normálně poslal. Takhle podvádět ty mrtvý. Jo, jsem poctivý, víš. Já se obávám, že po tomhle videu už mě nikdy nevezmou nikde do práce. Jenom bych chtěl říct, když se vám chce blade, vyblejte se. Můžu říct jedno zásadní moudro. 40. Mám rád dvě věci. Plnou ledničku a prázdný koule. Chlebíčky. Fuj, co pijem, to je hrozně hnusný. To je Plzeň. Já mám Plzeň rád, běžně, a lahváčovou obzvlášť. Tohle se fakt ne. Hele, mám vyhláskovat jedničku. Dobrodružství. DOBRODRUŽSTVI. Ty vole, dobře, ty vole. Dobrý, viď? Já to totiž umím ovládat, na rozdíl od tebe, ty ho ovládou. Mu rozbiju hubu. Panák! A jde do píč. Kontrola, vole. Objednej si jídlo telefonicky. Pořád dobrý, ne? Pořád dobrý. Pojede vlak, pojede vlak! Ahoj! Ahoj, já se jmenuji Roda a mám rád vlaky. Máme tady, přátelé, chipsy s příchutí dámského pohlavního orgánu. Video, když to chutnáme, tak máte na mém YouTube kanále Morefakci. Morry, já jsem ti úplně zapomněl říct, já jsem na tebe včera trénoval. Já jsem včera vzal 5 kola a včera jsem byl na tuhle challenge trénovat. Píjte teďko, děhle, ty si myslíš, že takhle Morryho porazíš, nebo co? Byla to docela ostuda, no. Jseš prdeli, Morry, ničím tě. Ty jsi prdeli, na mojí straně, ty dohajzle. Dobrý den, prosím vás, já bych vám chtěl oznámit, že jsem úplně ve sračkách a potřebuji si objednat pizzu, aby mi bylo líp. Ještě jednou, prosím. No já jsem troši jako opilej, ale potřebuji si objednat pizzu, já mám hrozný hlad. Dobře, povídejte. Prosím vás. Vedle mě kolega spadl ze židla. My jsme na té takové cyklostezce salámovou a Havaj. Quadroformaggi. A quadroformaggi, 3 pici. Havaj, salámovou a quadroformaggi. No. Přesneš jeden pozádu, vole. Jo, Hero, Ogy, prosím vás, jak bylo. Jdi do píča, fakt dobré. Kámo, to nemůže na YouTube. Hero.se/Ogy, tam bude nejvíc bonusového kontentu v životě. Přátelé, já se normálně obávám, že nemáme kontent na YouTube. Já se stydím tohle co dát někam veřejně. Ne, opravdu, já nevím, jestli... Ty píčo, vole, to řádně půjde. Kámo, tak ty mi pustil tak 3 litry, kámo. To bylo dobrý. A víte proč? Protože Morry je beta. Já bych jenom rád řekl, že se strašně moc všem omlouvám, že nás musíte sledovat v tomhle stavu na YouTube. Dlužíš 3 panáky. Teď mi to fakt nevadí. Recituj abecedu pospátku. Pojď si to vyměnit. Ne. To mám lepší, anebo to mám horší. Ne, nevyměním si to. Z, Y, ne, počkej, pojď. Tak jo, tak já si to s tebou vyměním. Fakt? Tak jo. Fakt? Tak vyměníme se úkoly. Uděláš stojku. Můžeš se mál fyzický výzvy. Zarecituj abecedu pospátku a já udělám stojku. Rád bych oficiálně oznámil, že končíme tyhle stavy v tomhle videu. Obrázky. Z, Y, X, D, V, V, U, T, G, F, E, D, C, A, B, A. Jo, fakt? Jo. Ty seš kámoš. A teď budu dělat mě blbě. Stojka! Rozhodli se ty kámoš. Jo. Počítej 2x na druhou minus 11, 11x plus 14 rovná 0. Já jsem exceloval v matematice. Zavolej mámě, kámo. Halo? Halo, no, slyším tě. Prosím tě, mami, já jsem zjistil, že jsem teplej. Máš horečku asi, vy, tak proto si teplej, že? Já jsem tady se svým kamarádem Ogym a my se máme rádi s Ogym, víš? Dobrý den, já bych vám chtěl říct, že váš syn je homosexuál. No, to mi je úplně jasný. Ale on je... Ale... vždycky jiný. Takhle, tam jde o ten... Já mám mikrofon svůj, ještě to říkám, alkoholově, opilostně, jsem v náladě, ale to těžko v tom žaludku, kámo, fakt nenávidím. Proto to radši vyklopím, mezi tím Ogy tady tenhle roste, jo, ani neroste moc, ale no, tak já budu potředí. Ano. Když je vyšpulnu, tak je dovoleno. Já dlužím úkol, drž minutu na jedné noze. Minutu na jedné noze mám. Paňák, paňák. Ale nepobliju se jako tahle beta. Zaber tu betu vedle, on zase blije. Já si dám trestňáka dobrý. Takže to už je úplně hovna. Kámo, ta žile furt pojede bomby, já jich chci na balkon. Imunita! Imunitu jsem dal 3krát, ale on zničil židli. Já to fakt dám, kámo, ale. Kámo, to je jako fakt král, to je jako, kámo, fakt smeknu, vole, že to dáš. Kámo, kde je ta pizza? Já si myslím, že nám nevěřili s tou bedna. 20 minut je to takhle. Tam. Teď už dlužíš jenom 9. Teď už dlužíš jenom 9. Kdyby se vzpomínal tehdy, debile. Dám to. X na druhou plus 3 krát 7. Kámo, to je 3x, ty debile. Tohle se otevří v matematice. Fuj! To je píčovina, kámo. Co vůbec nevím, co je diskriminace. Kámo, já mám rád černý i bílý, já nediskriminuju. Víš, jak se říká tomu, když si černý člověk dá snickersku? Snickers. Recituj abecedu. A, B, C, D, E, F, G, J, K, L, M, N, O, P, Q. Mě drží boží vůle. Prosím vás, řekněte mi, že je ta židle v pohodě, já jsem chtěl v létě grilovat na balkóně. Je úplně v pohodě. Honzo, stávej! Kámo, mě je hrozně. Tam už jenom 2 a dal to, kámo. Fakt? Panáky a dal to. Tak to dám. Ano. Kámo, tak to dáme to, díky moc. Morry, čeká nás poslední panák. Klaním se při tomu, že jsi to vydržel. Díky moc. Challenge winner! Máme hodinu 40 minut a já jsem opravdu tuhle challenge i přes všechny ty zádrhely zvládnu. Kamaráde, je fakt dobrý, ty. Díky moc. Z dnešního videa je to všechno, já bych chtěl hrozně poděkovat Morrymu, že se zúčastnil, ahoj. Chtěl bych poděkovat i celý MBL crew. Lagordicarda je jezero v Itálii. Je tam Loch Neská. Dostal jsem nápad, co kdyby jsme spolu tečli na pivo. Půjdeme na pivo? Ne, už nikdy. Mějte se krásně, díky, že jste sledovali a čau. Jdeš Blade? Ne, kámo, já jsem dobrý.